V dnešních blízkých setkáních, milí přátelé, asi hodně budeme zmiňovat slovo snowboard cross. Já jsem si to teda pro jistotu dohledala, co to přesně vlastně je, tak kdybyste na tom byl někdo trošku jako já, tak já vám to vysvětlím. Je to jedna z nejmladších dynamicky se rozvíjících disciplín snowboardingu. Je synonymem pro rychlost, napětí, koncentraci, adrenalin, nekontaktní souboje i tvrdé pády. To vše je vtěsnáno do 50 až 90 vteřin na trati vybudované na svahu a tvořené umělými i přírodními překážkami, klopenými zatáčkami, skoky, boulemi, schody a dalšími záludnostmi. No tak to je jenom tak na vysvětlenou, ale já doufám, že dnes přijde řeč také na něco jiného z jejího života. Mým hostem je hvězda snowboard crossu Eva Samková. Úspěchy Evy Samkové asi připomínat nemusím, na její olympijské zlato a bronz všichni živě vzpomínají, je trojnásobná vítězka světového poháru a ostatní vítězství snad vyjmenovávat ani nebudu, protože by nám potom nezbyl čas na nic jiného. Já tě tady vítám, Evo, ahoj. Ahoj, děkuji. Jsem moc ráda, že jsi přišla i ve svém vlastně zranění, protože to je asi to nejdůležitější, co se kolem tebe teď prostě motá a nemůžeme to nezmínit. Ty už jsi ale přišla bez berlí, takže vše je optimistické. Jo, určitě. Já samozřejmě chodím, pajdám teda, není to jako nic skvělého ta moje chůze, ale pomalu na tom pracuju. Samozřejmě, že bych ráda už jako chodila, běhala, ale zase si musím připomínat, že to zranění vlastně se mi stalo před 2 měsícema, že to není zas tak dávno, tak musím se trochu klidnit v tom svým pohybu. On je trošku zmatek v tom takový informační šum, co se ti vlastně jako stalo, protože v několika článcích bylo, že máš zlomené kotníky, pak že máš zlomený kotník a pak někde dokonce holení kosti. Tak nám řekni přesně, co se ti zlomilo. No, ten kotník to je mám zlomený v obě nohy teda, nebo měla jsem. Ono se říkalo kotníky, protože je to jednodušší a kratší, než to jako vysvětlovat, ale popravdě je to jako, reálně je to tak, že kotníky přímo ne, tak on ten kotník se taky jako samozřejmě skládá z více kostí, ale mám vlastně zlomený konce těch holeních kostí, takže ta holení kost, jak zabíhá a už zasahuje do toho kotníku, tak jako ta hlavice je v pohodě, ale jako nad tou hlavicí to mám zlomený vlastně, ale je pravda, že na té pravé noze to třeba lehce zasahuje do toho kloubu, ale vlastně jako úplně minimálně, takže v štěstí v neštěstí je lepší, když vždycky ten kloub jako zasažený není, což tady z 99% není. Takže mám jako holení kosti, ale jako vlastně už u těch kotníků. A ty tam máš nějaké destičky a šrouby? To máš mám to sešroubovaný a levá noha má 3 šrouby, pravá noha má šrouby a destičku, aby to prostě, protože to bylo navíc kousků, no, nebylo to jakoby čistá zlomenina, jenom holení kosti, ale bylo to trošku víc těch kostiček tam bylo pak volných, tak to museli poskládat dohromady a sešroubovat. A to znamená, že pípáš na letišti, když jdeš tím rentgenem? No já ještě nikam od té doby neletěla, tak, ale doufám, že nebudu pípat, nebo jim budu sebou vozit asi ty rentgeny a ukazovat jim to. A kdy ti to vyndají? Doufám, že v červenci by mi to měli vyndat, takže to se mi samozřejmě do toho moc nechce, zároveň taky nechci mít jako šrouby v nohách, ale tak prostě to už ta rekonvalescence není tak dlouhá. A mě ortopedi říkají, že když se zlomí jako kost, takže vlastně je to lepší, než když jde třeba o vazy, že ta kost se jako zacelí opravdu tak, že bude jako nová? Je to tak, ty srůsty samozřejmě jsou paradoxně ještě tvrdší než ta kost předtím. Ten srůst je opravdu hodně tvrdý, ty kosti, přesně vazy, když se potrhají, tak tam vznikne jizva pak. Pak se to začne jako různě, může to kostnatit a tak, takže ta pohyblivost pak toho vazu nebo ta flexibilita je vlastně trošku horší a u té kosti by to nemělo. Samozřejmě, když se je pak zlomený kloub, tak je to něco jiného, což tady neproběhlo, ale takže si myslím, jako zatím to působí docela dobře a chodí se mi dobře. Jak dlouho jsi promítala v hlavě ten film toho pádu, když se to stalo? Moc... Věděla jsi vlastně, co se stalo? Věděla jsem hnedka, tak jako my vím, ono obecně, jako když člověk takhle ve snowboard crossu spadne na břicho a bimbají mu tam ty nohy na frontside, tak je to nepříjemný a je to, víme, že je to jakoby nebezpečný, není to prostě ideální pád, ale tohle, že by se mi takhle přímo zlomilo, nikdo nečekal, ani jsem nečekala, že v cíli bych se mohla takhle přetočit na břicho. Párkrát jsem si to promítla, ale vlastně moc ne, jako úplně nerada, nejsem typ člověka, která bych si říkala, a proč, a co se stalo, a tohle. V tu chvíli, když jsem spadla, tak jsem věděla, že je něco špatně, jenom jsem prostě nevěděla, jestli zrovna zlomený nohy nebo vazy, ale věděla jsem, že chodit nemůžu v tu chvíli. Takže... A čím se to stalo? Byla to tvoje chyba? Byla to vlastně schoda náhod, ale moje chyba, že já jsem předstrčila to prkno, jsem předkopla, ale já totiž se nejsem opřena o zadní ruku, zase kvůli ramenům, takže pak, jak jsem
předkopla to prkno, tak jsem si říkala v pohodě, tak teďka se odkutálím do cíle, je jedno prostě, co se stane, mám tam volný prostor. Přetočila jsem se na to břicho a tím, jak jsem přetočila se na břicho, tak mě spadly nohy, prostě to člověk neudrží ve vzduchu, ani mě to v tu chvíli nenapadlo. A zasekly se mi ty špičky, celý ten front, ta frontsidová hrana toho prkna. A vždycky je to problém, ale já si myslím, že tady to bylo trochu umocněné ještě tím, že tam byl měkký sníh, byla tam jakoby muldičky, protože byl čerstvý sníh, furt sněžilo. Kdyby to byla tvrdá urolbovaný dojezd, což většinou bejvá, tak možná to není tak jako, tak jako intenzivní to zranění, nebo nevím vlastně, ale vždycky prostě, když člověk narazí takhle tou frontsideovou hranou. Prostě a prostě to vlastně stalo až v cíli, takže ten výsledek se počítal jo, a všechno druhý dobře jsme dopadlo. Byli, no, tak to je vlastně, to můžeme zakončit Moskvě. Tento vstup s úsměvem, že to vlastně dobře dopadlo. Tak jo, tak jdeme dál. Pustíme si Alphaville. O snowboard crossu si povídáme s Evou Samkovou. Začali jsme samozřejmě zraněním, které k ní v současné době patří. A mezi právě tady v písničce Alphaville jsme si tady povídali a já jsem trošku zastánce, nebo protože si myslím, že jsem stará škola, tak jezdím na lyžích ještě špatně a říkám si, že ty lyže jsou jaksi lepší v tom, že když se něco takového stane, tak mi vlastně odpojí obě dvě ty lyže a přijde mi to takové bezpečnější, že ty jsi přivázaná do poslední chvíle. Jo, tak v tomhle to bezpečnější určitě je to vypínání, to u nás se nemůže stát. Nám snowboardistům se přijde děsivý, že na lyžích ty nohy a lyže lítají, když to vypne a i když to teda vypne, tak to lítá pravá, levá a že se člověk jako rozjedou ty nohy, jo. Takže každý má jako něco do sebe, zase ty závodní lyžaři furt tam chtějí tu pojistku, ale tam pak probíhají tak velký síly, že se snaží si ty vázání dávat co na nejpevnější, aby jim to zase nevypínalo úplně zbytečně. Z toho taky můžou vypadat, jo. Takže jako já zase mám ráda ty měkký boty, to je příjemný. Ty lyžáky jsou strašné. To je pravda, že ty přeskáče jsou jako jsou hrozný. Lékaři, ortopedi moc vrcholový sport, ale vlastně jako nemají. Neříkají vám, že už to třeba stačilo? No, zatím ne, zatím mi to nikdo neřekl. Naštěstí mě, jako plno lidí má pocit, že jsem těch zranění měla hodně a že to fakt jako jdu ze zranění do zranění, ale já myslím, že se zaprvé s tím člověk nějak srovná nebo bere to tak, jak to je, tak to prostě funguje a hlavně i ty plno lidí i jiných závodníků okolo je zraněných, to tak jako to tak je, já jako zas na druhou stranu mám zranění a člověk se z toho vždycky musí dostat, ale třeba naštěstí mě nebolí záda jako a plno lidí, plno sportovců je, že řeší, že prostě 3 roky v kuse je bolej záda a musí furt cvičit a je to, tak to zase jako já v tomhle mám štěstí, jo, takže No on se člověk v tom mládí vlastně přes to zranění asi dostane, ale právě jasně. Lékařům se nelíbí to, že potom se to ve stáří jaksi objeví nebo ozve prostě to. No jo, jo. To, co mládí člověk zažil. To je i důvod pro to, jeden z důvodů, proč jsem nejela na olympiádu, protože furt jsme řešili, jestli do poslední chvíle můžu jet. Já jsem se samozřejmě pak, když už bylo potřeba se rozhodnout, jsem se fakt na to necítila a zároveň za mnou přišli doktoři a říkali, hele, musíš myslet na to, že ti někdy bude 60 a že chceš chodit, jako. Samozřejmě teď to zranění, jako, asi nějaký, pak ve stáří budu mít, jako třeba zhoršený, jako třeba budu mít nějakou bolestivost větší, ale budu třeba jako zdravější a kdyby se to náhodou na té olympiádě zlomilo znova, ty nohy, tak to by byl úplný průšvih, to by mě dávali dohromady další rok, jo. Takže i to byl jeden z důvodů trošku si uvědomit, že už teda mi bude skoro 30 a že to už není jako úplná sranda. A že se mu prostě vyplatí počkat a vyléčit přesně. To. Ty jsi hned vlastně podstoupila operaci v Rakousku. Neměla jsi myšlenky, že bys počkala, aby tě operoval někdo tady, koho znáš? Nebo jak je to vlastně v zahraničí vždycky, když se něco takového stane? Musí si rozmyslet, v jaké zemi taky je. Jo? Když třeba je v Turecku člověk nebo v Rusku, tak se tomu člověku do toho moc nechce. Tady v Rakousku to byl doktor přímo pod kopcem, řekli nám, jak to je a převoz, vlastně myslím si, že se to tam vůbec nad tím jako neuvažovalo, protože toho doktora jsme znali, už předtím tam u něj byli pár roků, před ním byli moji spolujezdci jako kolegové, operoval 2 dny předtím naši mladší závodníci křížovej vaz a i plno jako závodníků Němců a tak mi říkal, jeden německý trenér mi říkal, že jako je super ten doktor a že za ním jezdí pak i plno lidí po sezóně si spravovat nějaký bolístky, takže a ty jsi k němu jela i na kontrolu, vidět, nebo jedeš? Jo, pak jsem byla na kontrole, tam mi vlastně řekl, že se to jako, že se mu líbí, jak se to hojí, ale že je dobře, že jsem nejela na olympiádu, že to přece jenom není prohojený a opravdu to, jako já jsem to hlavně chtěla zkusit, jestli to půjde, jenom jakoby si
abych pak nemusela říkat, jo, tak jsem to mohla zkusit. Vím, že jsem tomu dala všechno, tomu tý rekonvalescenci a prostě to nevyšlo, takže tak to je, ale s těma zraněníma, třeba ty ramena, všichni řeší hodně moje ramena, že ale já třeba ty ramena už neberu jako zranění. Je to nějaký handicap, ale to, že mi vypadne, to je normální pro mě už a můžu s tím pak závodit, takže to neberu jako zranění. Úplně mě to zabolelo, že ty tady máš prostě tu hranici trošku někde jinde, ale už si několikrát zmínila olympiádu, tak si o ní za chvilinku popovídáme. Proč je vlastně olympiáda pro sportovce tak strašně důležitá? Protože je jednou za 4 roky. Je to určitě jednou za 4 roky a zároveň je to prostě celosvětově nejsledovanější závod. Když se to vezme z toho, ty vnější motivace, tenhle typ, třeba to jsou pro mě vnější motivace, samozřejmě i když se to vezme jako, já nevím, z finančního pohledu, tak je to nejhodnotnější závod určitě i směrem pak k nějakým jako svazu lyžařů, k nějakým dotacím, může to pomoct tomu sportu, je to velká mediální jako show. A pro mě je na tom to silný, že se tam vidíme s většinou těch sportovců, normálně se nevídáme. A je tam ten, samozřejmě, že to dělá i ta organizace toho olympijského výboru. A my třeba máme jako v té organizaci Český olympijský výbor skvělý, ale ta atmosféra, ta sounáležitost, ta opravdu jako ta týmovost, že si navzájem se sledujete, přejete si to, chodíte na ty závody, když to jde. A když máte čas, takže to je... Teď myslíš ty ostatní disciplíny, teď já jsem si teďko myslela, že myslíš ty tak. Kolegyně, protože vy se asi potkáváte pořád. Jo, to se potkáváme vlastně. Pořád. A myslím, jakoby ty jiný sporty, tak najednou za 4 roky se člověk takhle potká a zároveň je tam velký i psychický tlak a když to člověk zvládne a dokáže se prostě, tak je to taky, vypovídá to o jeho psychický síle, no, ale... A jak vypadá trénink na takovou olympiádu? To je asi pořád stejný, je to furt stejný, no. No, teď jak skončili, tak už můžu se připravovat zase dál jako lidi na další. Jako ten cyklus 4letý opravdu jako je znát a třeba já jsem za ty 4 roky nebyla zraněná od Pyeongchangu do 18 a bylo to hrozně znát, že jsem i fyzicky, i jako se mi jezdilo dobře a byla jsem na tom fyzicky nejlíp, jako i v té suché přípravě, ale zase jako já tu olympiádu mám, jako je to důležitý, to vůbec nechci, jako a chtěla jsem jí vyhrát, to vůbec nechci jako zlehčovat, ale zároveň to není to jediný a to hlavní, proč to dělám. Já to dělám, protože mě to baví a dává mi smysl ten sport a baví mě závodit s těma holkama. A to jako právě proto si myslím, že můžu snášet dobře nebo líp to, že nejedu na olympiádu, protože jako ty 4 roky pro mě furt jsou smysluplný. Kdybych měla jenom tu olympiádu, tak pak si říkám, tak co jsem tady 4 roky dělala, to prostě úplně k ničemu. Ale pro mě ty 4 roky furt dávaly smysl a jsem ráda, že jsem je strávila tím sportem. No a tak letos si to právě. Vlastně ty jsi zažila teď to trápení, které zažíváme my, když se díváme právě na ty olympijské disciplíny, na ty závody, protože ty jsi musela teď kousat dechty a vlastně fandit, nebo co jsi vlastně prožívala. Ty jsi to, myslím, komentovala, viď? Já jsem to spolu komentovala, takže jsem v tom byla trošku jako nervózní, protože tam bylo, Michal Dusík byl v Pekingu a měli jsme 2,5 vteřiny zpoždění, jo, takže jsme se museli opravdu dopředu domluvit, kdy co kdo bude říkat. Ale jo, tak bylo to samozřejmě už předtím, než ten závod začal, trošku smutný z pohledu našeho, z pohledu jako českého snowboard crossu. Wendy Hopjaková, která jela vlastně jediná, tak nebyla v úplně nejlepší životní formě, ale jako já se hrozně cením na tom to, že se kousla. Ona prostě měla velký bolesti těch kotníků, už jako obnovený zranění z minulý sezóny a bylo to pro ní náročný a ta trať byla fyzicky náročná, ona měla fyzicky deficit v tréninku. Takže to bylo skvělý, že to. Já jsem, ona se potom taky zranila. Ona se zranila, ona si už je po operaci, ona si zlomila zápěstí při tom pádu, ale měla tam prostě 2-3 momenty, kdy tu holku mohla předjet, byla jako blízko jim a byl to normální jako souboj, což bylo skvělý, ale pak tam jako nevěla do jedné zatáčky, protože jela hodně ze strany. Já jsem v tom přenosu řekla, že mám pocit, že vysrabila, jako, že tam nenarvala to. Ale začím si vlastně stojím, ale je to hlavně z pohledu toho, že já jsem tyhle situace taky zažila a taky jsem xkrát vysrabila. A je to o těch zkušenostech, prostě tak to je. A když se necítíte dobře fyzicky, tak je to hrozně těžký samozřejmě to tam poslat. Ale já jsem byla hrozně ráda, že Wendy, že do toho šla naplno i přes tu bolest, že se hecla a to bylo skvělý. O tom ten sport taky je. A vysrabila znamená, že si dostala strach v poslední chvíli. No, že to tam nepošlete, že tam máte pocit, že tam není místo a ono tam třeba je. Ale taky je to vteřina, je to piko sekundy.
sonda jasný. Prostě na rozumění. Aby jsme si srovnali názvosloví. Přesně, pardon. Všichni rozuměli, o čem se vlastně bavíme. S Evou Samkovou na dvojice. Já jenom ještě doplním, když jsme se bavili o té olympiádě, že letošní výprava si na tvůj počest namalovala kníry na ty respirátory, to si nevěděla dopředu? Ne, vůbec, vůbec. Já myslím, že to rozjeli holky hokejistky. A pak mi lidi jenom posílali, já jsem to samozřejmě nevěděla naživo, fotky a já, ježíš, co to je, co to je? A pak jsem to zjistila, tak mi to přišlo, jako hrozně mě to potěšilo. On ti ten knír ale maluje trenér, to je nějaká pověra, nebo bys to sama nezvládla, nebo no, proč on? Jednou jsem si to namalovala sama, protože furt nevěděli, co tam vymyslet, ale bylo to, vzniklo to na mistrovství světa 2011, na mém prvním seniorském mistrovství světa, kde jsem se ho tak jenom z hecu namalovala a měla jsem nejlepší výsledek do té doby, takže od té doby se to stal takový talisman. Ještě mi řekni ta komunikace s tím trenérem. Ty jsi někdy říkala, že hrozně ráda posloucháš muziku, že vlastně v tom tréninku to jako jde, ale potom už nemůžeš, protože vlastně potřebuješ slyšet ty pokyny toho trenéra. A teď mi řekni, on stojí dole, nebo máš něco v uchu? Nebo ne, my máme vysílačky víceméně kdekoliv, kde to jde. Každý trenér má svoji vysílačku. Na startu máme třeba fyzioterapeuta, který u nás stojí a má taky vysílačku a dole v cíli na plotě, když přijedeme, tak máme taky vysílačku. Takže je to o tom, že my jsme společně, třeba na té prohlídce, ale pak už nejsme společně a většinou ty trenéři jsou rozesetý tak, aby viděli celou tu trať. Takže on může být s náma na startu, protože pak vidí zbytek trati a další je v cíli, ale většinou je to tak, že je třeba na nějaký muldě nebo na nějakém kopci vedle na sjezdovce, aby viděli co největší část, aby pokryli vlastně celou tu trať. A proto spolu mluvím prostě přes vysílačky. A ono teda, já přímo na závody to nemám ani ráda, pak už tu hudbu to si dávám třeba předtím, když jsem jakoby ustanu, než se rozcvičuju, ale přece jenom jako ten sluch a to rovnovážný ústrojí v uších je důležitý a i člověk líp vnímá tu rychlost. A, ten a je to asi rychlejší hudba, předpokládám, nepouštíš si tam Vangelisa nebo něco takového. Ne, to ne, ale jak kdy vlastně, jak kdy, někdy mám sentimentální prostě zrovna náladu a pouštím si jednu písničku dokola smutnou, to zase jako já si to umím užít. Během té rychlosti? Ne, během té rychlosti mi tam běží cokoliv, ale to fakt jako člověk nevnímají. Tak já bych tě ale teďka velice ráda představila národu také jako vlastně hvězdu showbiznisu, protože ty jsi nejen zpěvačkou, ale v podstatě už i herečkou, protože svůj partner Marek Adamčík natočil film, který bude mít za chvilinku premiéru, jmenuje se Poslední závod a musel se učit na těch starých běžkách. To jsi u toho byla? Byla jsem u toho, když je trénoval můj trenér, můj učitel tělocviku ze základky, pan Suk, který jako je takhle na těch historických lyžích jezdí a učil kluky u nás ve Vrchlabí na okruhu lyžovat. Tak to bylo skvělý, to jsem viděla. A pak a ty jsi se ale právě v tom posledním závodě taky myhla jako herecky a dokonce si hovořila s Oldřichem Kajzdrem, je to možné? Ano, mám tam dvě věty podle mě. Nevystříhli mě, což mě potěšilo. Já jsem říkala klidně opravdu, že toto, ale mám tam dvě věty a je to z těch 50. let, kdy vlastně ten starý Emerich Rath, Olda Kajzer vypráví ten příběh, co se stalo a Marek hraje vlastně mladýho Emericha, který se snaží zachránit, nebo je jedna z postav, která zachraňuje toho Hanče. No a začalo tě to bavit? To věčné čekání na natáčení a takové věci, které k tomu patří. Jako my jsme tam čekali naštěstí. Na brádlerkách bylo sluníčko, byli jsme v Krkonoších, popíjeli jsme tam, co jsme chtěli, takže to bylo skvělý. Tohle čekání mě vůbec nevadilo, ale samozřejmě od Marka a od všech ostatních kamarádů herců znám, jako, že to herectví je čekání. Je to prostě o čekání. Ano, přesně tak. Ale my si za chvilinku pustíme vlastně tvou píseň, kterou si naspívala s herečkou, zpěvačkou Bárou Polákovou, nebo možná ona ji naspívala s tebou. Ale ona tě údajně slyšela přes jed někde v hotelu a říkala si, že jako intonuje, že to je bezvadný, že bys to mohla tady naspívat. Ale ten klip vznikl jako dřív. Já jsem trošku nepochopila tu pospolitost vlastně. No, tam bylo. Ta písnička, že už jako vznikla úplně dlouho dřív a pak Bára za mnou přišla, my jsme se neznali, že bychom natočili teda klip, jestli bych do toho šla a že bychom měli na Bali. Tak jsme byli na Bali a já jsem byli někde na záchodě a zpívali jsme si něco, tak protože jsme prostě zrovna si odskočili z toho natáčení a Bára mě slyšela a říká, hele, Evo, nechtěla bys si to zkusit naspívat. Ona říká, já to stejně chci přespívat, předělat, protože se mi to aranžma a ta verze nelíbí. Takže stejně to plánovala předělat a je to víc takový funky, než to bylo předtím a já jsem říkala, hele, mě to zajímá, chtěla bych si to zkusit, jaký to je. A až se teda Bára říká, tak až se vrátíme z Bali, tak to zkusíme. Jeli jsme k Honzovi Muchovovi a říkám, hele, když to bude fakt blbý, tak mi to řekněte a prostě to tam nebude. Já jsem s tím naprosto v pohodě. Ještě jsem to pouštěla pak i Markovi.
A samozřejmě pak to nějak doledili nějakým autotune, co zůstalo ne, to tam. To určitě ne, tomu nevěřím. Ale mám featuring nevěřím. Prostě. Ale ten klip je velice pěkný a tam si to vlastně zpívala jako na playback ještě asi, že no, tam otevíráš pusu. No, tu starou verzi jsme měli puštěnou a pro jistotu, jakože my jsme původně mysleli, že budou klapat pusou a že poběží furt jenom Bára, ale pak se to vlastně potkalo takhle. Tak my si to teď poslechneme. Pojď si, Bára Poláková, Eva Samková. Zpěvačka, herečka a snowboardistka, snowboard krosařka Eva Samková stále se mnou. Povídali jsme si o tom natáčení toho klipu. Vlastně ale k tomu sportu jako takovému vždycky o tom přemýšlím, co se děje v hlavě těch sportovců, že to je k tomu, to je vlastně 50% úspěchu, je ta psychika, nebo mít to srovnaný v té hlavě. Jo, určitě, je tam velká část. Samozřejmě člověk musí ty věci natrénovat, to musí umět, ale když je pak nedokáže prosadit nebo prodat v tom závodě, tak je to k ničemu. No. A vy máte psychoterapeut? Nemám teďka, ale měla jsem. Můj bývalý trenér je trošku taky, že s ním konzultuju nebo prostě se vylejvám mu. A já jsem jednu dobu měla jenom jako psychoterapeutku, ne sportovní. Mm-hmm. A to mě vlastně vyhovovalo, že toho sportu a toho závodění mám tolik v tom životě, že jsem ráda měla někoho, s kým jsem si promluvila jako o obyčejných věcech vlastně a tak si trochu jako postěžovala. No. Mm-hmm. Já mám pocit právě, že když se vlastně dělá člověk rozhovor se sportovcem nebo vlastně ho i čte třeba, tak se to vlastně právě většinou pohybuje kolem toho sportu, kolem zranění, kolem výkonu, kolem všeho, ale vlastně na to soukromí mnohdy nedojde, ale možná je to i tím, že ti sportovci o tom neradi mluví. Kdežto ty to máš možná trošku obráceně. Jo, já vlastně plno lidí mám pocit, že jsem hodně otevřená, což asi jsem, ale vlastně mě to přijde normální. Samozřejmě už to není tak, jako když mi bylo 17, protože už je to, je člověk v jiný pozici trochu a jako svoje soukromí si ráda hlídám, nebo chci si ho hlídat, přece jenom rodinu a tak, ale některé věci mám pocit, že se za ně nemám že se za ně nemusím stydět, tak proč bych vlastně o nich nemluvila. Ty jsi se zapojila také do projektu Bez frází, kde jsi vlastně zveřejnila svůj příběh s tatínkem, který teda jsem napsala velice poutavě, musím teda říct to. Ty jsi jenom vyprávěla, někdo to napsal, nebo jsi to opravdu Jo, je to tak. Je to ten Fanda, který vlastně ty Bez frází jako provozuje ještě s kamarádama dalšíma a stojí za tím, tak jsme si povídali. On říkal, hele, je to na tobě, jako bylo tam 100%, co chci já, ale slohově jsem se na to úplně necítila, takže Fanda je empatický hrozně v tomhle a skvěle to jako napsal, pak se doupravovaly různé věci, ale každý sportovec to má jinak. Pak jsem mluvila s jedním klukem, který říkal, že si to napsal celý sám. Takže to záleží na, takže jako přímo ta práce, to psaní, to není moje práce. Právě chtěla říct, že by si mohla psát i knihy. Ne, to ne. Protože to bylo opravdu velice poutavě, vlastně i zábavně napsaný. Nebála jsi se, že to někdo může bulvárně zneužít, nebo vlastně už asi ten příběh toho tatínka všichni znali, tak asi už no, s tím člověk do toho vlastně trochu šel a samozřejmě tam můžete říct cokoliv a v dnešní době to bulvárně, v dnešní době dáte jenom fotku na Instagram a bulvár o tom napíše článek, který je o ničem, takže já jsem zvykla tohle brát jako, že to je bohužel součást, ale nemá cenu s tím bojovat. Ono to pak mělo ještě návaznost, že po tom příběhu třeba rok se bavíte ještě s tím Fandou znova, co se dělo dál, protože některé ty příběhy některých těch sportovců jsou hodně kontroverzní a můžou rozpoutat třeba minimálně debatu. A mně se pak nám se pak stala ta věc, že vlastně mamka umřela nám po roku a půl nebo dvou letech potom, co umřel taťka, tak umřela mamka vlastně. Takže to by jako si vlastně jsem si říkala, že to je fakt absurdní, že jako nemůžu mít, že bych ráda klidně byla normální člověk s rodičema, že jenom musím mít vždycky něco speciálního, ale mě šlo o to, že všichni mě berou jako, že je to úžasný, že jsem se s tím smířila a tak, ale, nebo jak to jako prožívám, ale já tam furt vidím i tu moji ségru, která vlastně prožívá úplně to stejný a nikdo vlastně to neřeší a ségra je o 6 let mladší, ale myslím si, že to je tou výchovou, kterou jsme měli, který nám rodiče dali takový jako nějaký dobrý základ, že nám je to, samozřejmě jsme smutný a chybějí nám, ale jdeme dál, nějak prostě si to prožíváme sami. Ty jsi někde také říkala, že ten pohřeb má svůj smysl. V čem má pro tebe smysl, že spoustu lidí dneska už se tomu naopak vyhýbá? No, jako třeba na taťku v pohřeb se mi vůbec nechtělo a přišlo mi to úplně jako debilní, vlastně, pardon, ale má to smysl to rozloučení
vyloučení. Je to prostě, si myslím, jak my vlastně jako jsme hrozně nevěřící stát. Neříkám, že bychom to, nebo národ, neříkám, že bychom měli, ale že nějaká víra v cokoliv, myslím si, že člověku pomáhá. Takže to pro tebe životě. To bylo vlastně to rozloučení. Jako je to ten rituál, je to ten rituál toho rozloučení, že opravdu si ty věci můžete rozmyslet, nebo tam nějak jakoby ukončit. Mm-hmm. Ty taky říkáš, že by si vlastně neměl člověk bát toho, si to prostě prožít, všechny ty fáze. Jakými fázemi ty si vlastně procházela, nebo co má člověk očekávat? Beru to teď možná jako radu někomu, komu se třeba něco podobného přihodí. Nevím, jestli to je, jakoby se dá generalizovat takhle pro všechny, ale ze začátku, já třeba ze začátku jsem to vnímala, jakože jsem to vlastně moc nevnímala, že víte, vám někdo sdělí, že prostě vám umřel táta nebo máma, a vy, tak jo, jako je to šok ze začátku. Ale já teda byla v pozici, kdy rodiče oba byli nemocný. S mamkou to bylo hodně rychlý, ale u taťky bohužel se to samozřejmě jako čekalo postupem času. Ale tak jako jsem žila v takový mlze. První týden, první dva týdny spíš jsem měla pocit, jako, že toho, že necítím skoro nic. Že to tak jako, než si to člověk prožije. A mě to trvalo docela dlouho, než jsem to opravdu začala prožívat, protože pak prožíváte ty klasické životní situace a až u nich vám dojde, jak vám ty rodiče moc chybějí, vlastně, nebo ten blíž. Protože ze začátku jasný, je to nepříjemný a je to divný, ale musíte řešit pohřeb a tyhle věci a je to zvláštní, ale mě vlastně pomáhá vlastně o tom mluvit a díky tomu, že o tom mluvím, tak si i plno věcí člověk vlastně srovná. Takže já vlastně nejintenzivnější období nějakého toho smutku jsem si myslím měla třeba až začalo mi půl roku potom, co mamka odešla, protože najednou zjistíte, že já nevím, jako jsou to takové blbosti, na kterýma nepřemýšlíte, ale že třeba jako vaše děti někdy v budoucnu nebudou mít babičku vlastně a že jako najednou přicházejí životní situace, které byste chtěli sdílet s těma rodičima a to už nemůžete. A je to právě sport, který ti v těchto chvílích pomůže, nebo je to vztah, zázemí, co to je? Je to určitě rodina, zázemí, to jednoznačně, ale ten sport taky, protože ten můj tým je tak blízký, že je to taky moje rodina vlastně. A já na těch horách se cítím dobře, takže to určitě minimálně je pomoc nějaká v tom, že je to prostředí, kde člověk to tak může pustit a je sám vlastně. Dostáváme se ke vztahu, promiň, ale i to do blízkých setkání patří a ty o Márovi vlastně hrozně hezky mluvíš. Ty jsi někde řekla, že on zkoušel během pandemie divadlo online? No. Jak se to dá? Dá se to blbě. Teďka v této situaci, kdy všichni víme, že ten omikron je jako všude víceméně a ty divadla opravdu že ho dělají záskoky za záskoky a tak zkoušeli online, ale je to bída. Je to prostě, buď on neslyšel jej, oni neslyšeli jeho. Naštěstí to byla zrovna čtená zkouška ještě, jo. Ale i tak je to nepříjemné. Já jsem si říkala, že to muselo být dost příjemný, protože jsem jako online takhle zkoušení divadla ještě právě o tom jako neslyšela. Určitě ty chodíš do divadla, chodíš jenom na něj nebo chodíte i spolu na nějaké jiné kolegy? Chodím já naštěstí i spolu na jiné kolegy. Na něj chodím, ale já jsem většinu těch jeho věcí už viděla, nebo to, v čem hraje, protože on hraje na Vinohradech hlavně, ale byli jsme teďka naposledy, nebo to jsem vlastně byla sama, v Davidském divadle, tam máme jako plno kamarádů a vlastně v Ústí v divadle jsme taky jako byli vlastně, takže tam zase náš kamarád dělá uměleckýho šéfa. Takže jako já jsem vlastně ráda, že díky němu to mám takový víc prostředkový a mám to jako jednodušší ten přístup. Láska prochází žaludkem a ty prý výborně vaříš, o tobě se to prostě co jsi mu uvařila na Valentína třeba? No, přijde se mu dort, jako, který jsme dostali od kamarádů z Water Plezír, jako úžasný dort, takový já bych neudělala. Ale my Valentína vlastně neslavíme, my jsme se, jako nejsme ty typy, ale já, to mě přijde úplně absurdní, že jako se tady mluví o tom, že výborně vařím a já jsem poslední 3 měsíce neuvařila nic, podle mě. Jako, no, protože si nemohla stát. No, tak Mára byl zase skvělý v tom, že se snažila, koupil si kuchařku a nakupoval podle kuchařky a pak vařil, takže byl hrozně jako v tomhle úžasný. Ale jo, baví mě to, tak v té pandemii, v té první, v tom největším lockdownu, já jsem dělala chleba, jsem pekla, snažila jsem si svůj jako kváskovej, tak to je taková opravdu jako běh na dlouhou trať, ale bavilo mě to, ale s tím cestováním ten kvásek mi tam pak umíral, chudák, no. Ale ty vlastně dietu vůbec nemusíš držet, to je asi pro tebe váha vlastně naopak dobrá, pozitivní. Je to tak, ale je samozřejmě lepší ta aktivní váha, když člověk jako nevozí, když vozí 10 kg svalu a ne 10 kg tuku, tak je to lepší, ale je pravda, nemusím být vyrýsovaná jako atleti, to ne. Takže nějaký recept takhle předpolednem z tebe nedostaneme, nějakou
inspiraci. Jo, to nevím. Já teda zbožňuju cibulečku, jo. A tu mám hrozně ráda, a to mě naučil můj taťka. No tak to nám řekni recept. Takže cibule. To je úplně jednoduchá cibule, prostě se to furt tam mrská jako dlouho, opravdu dlouho, dokud nezačne pouštět takový ty nitky. Pak táta to vždycky trošku jsme zasypávali třeba cukrem jako karamel, aby to skaramelizovalo. No a pak jenom se to jednoduše zaleje vývarem, dá se tam nějaký bobkový list, nový koření. A nahoru ty zapečený houstičky s tím sírem. A strašně síra, to je velký základ. A to uděláš předtím a pak to na to dáš. Přesně. A aby to jako... A můj taťka třeba, to jsem milovala, dělal česnečku, ale jako se ztraceným vejcem. Každý tam měl jedno vejce vždycky jako v porci. Tak to nám děláš krásný chutě. Jsem moc ráda, že jsme skončili u talíře, protože se blíží pravé poledne. Já moc děkuji, že jsi přišla, že jsi se nám svěřila se vším, že už teď všechno víme. A přejeme ti samozřejmě hodně štěstí. Jednak ať máš nohy v pořádku, ať nám zase děláš radost v televizi, na svahu a ať se ti podaří bakalářka. Já taky moc děkuji, dobrou chuť a vyraž se někam na dobrý oběd. Měj se. Ahoj. A dnes mým hostem byla tady Eva Semková, zítra se můžete těšit na Janu Plotkovou. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.